Gratuluju, Barte, právě si objevil komet. Haloute mě bubny duní, stoupá píseň houpavá, cesta zpátky na výsluní bývá často zdlouhavá. Navzdor všem, co se nám smáli, klíčí sláva stoleta. Cůru modro-bílé šály, cůru Brno kometa. Navzdor všem, co se nám smáli, klíčí sláva stoleta. Springfieldské základní, který objevil kometu, je nám potěšením přijmout tě za člena naší elitní party. Vítej v naší velké party! Proč jsou všichni najednou tak nervózní? No tak je tu kometa. No a co? Přestaňte se už bát té stupidní komety. Zlikvidujou jí, co pak jste neslyšeli, co ten chleb řekl. Nerudy, daleko vehementněji než slávisté. Hrad do pita Ludvík na modré čáře. Mojžíš a Pičánek, dva ostřelovači ze Znojma. A je to první gól, který se postaral Roman Erat. Velmi rychlý. Červenka. Ale chyboval a tohle je samostatný únik, do kterého se dostává Radek Dlouhý. Červenka ho marně stíhá, Dlouhý. Neruda. Tak Brno prakticky hraje dneska doma, takže jako... Beránek. A zase chybuje, tady je Erát a spolu s ním dopita. Dva proti jednomu proti Žižkovi, Erát!